Ahoj lidi, dneska uděláme tutoriál, jak hrát My Prison. Takže nejdřív si tady vybereme nějaký ten a pak uděláme tady Create New Prison. Počkáte, až se to načte. Takže tady máme tutoriál ještě na mě. Sice já už to umím. Proč bych dělal ten tutoriál? Tak tady dáme postýlku hezkou. Dáme cancel. A ještě tady postavíme tohle. Tak, takže tady koupíme policajta, to vám bude všechno ukazovat, jo. Tady půjdeme, já si mluvím až moc rychle, že? Takže postavíme si tam ten tutoriál, koupíme toho, poldu a teď pojedeme do města, jak nám šipečka ukazuje, tak pojedeme teda do malého. Tak. A teď si tady můžeme vybrat jakýhokoliv chceme. Kdo chce, může kluky, kdo chce obojí, kdo chce holky, jo? To je na vás a já beru jenom kluky. Takže dáme si to sem a jedeme zpátky na stanici. Jo, jedeme zpátky na stanici. Takhle z auta vyndáme, jo? A dáme ho tady. Na tu tečku, jo? Ja. Tak, tady si uděláme tutoriál, start a boom. Tady máte další ty. Tak. Teď bychom měli tutoriál hotový. A jak byste chtěli, tak já tady vám udělám ještě radost a ukážu vám, jak tu věznici vylepšit. Takže pojedeme si zpátky do a ještě pro 2 vězně, jo? Tak jdem se tady ještě pro 2 vězně. Jsi kluk? Jo. Doufám. Jo. A ty. Takže tady máme tady si vezmeme další vězně. Tak a kdo byste chtěli, tak to můžete dávat i tak a boom. Tak ještě poslední vězeň. Ukážu vám, jak si to tady vylepšit ještě víc. Tak vezmu sebe tebe, brosky. Tak si pojedeme krásně po cestičce. Tak. Máme toho, jo? Když půjdete
tady do toho, tak tady máte dvoupatrovky. Takže vy půjdete cancel a dáte delete a zničíte všechny postele. A dáte tady místo toho tady tyhle dvoupatrovky, tady když se fakt vyplatí. A teď si můžete dávat 6 vězňů. Takže tak. A tak to neuděláme tak rychle a uděláme si ty 6 vězňů. A ještě ukážu tutoriál, jak se postavit novou věznici a to máte pro 10 vězňů. Takže místo, aby tohle video bylo hodně rychlý, tak. Já. No tak se ho vypustíme. Když ho vypustíte, tak on zmizí prostě, jo? Ale ve věznici ne, jak vidíte. A jeden ten policajt, jo, budeme tomu říkat polda, tak on uhlídá 5 vězňů. Takže když máte těch 10, tak potřebujete 2. A jo? Ještě 2. Už máme druhý den. A tohle jsme všechno stihli za 2 dny. Jo, takže určitě mě odebírejte, ať mám další, ať můžu natočit další tutoriály. Pište tady na tohle video do komentářů. Kdo chce další tutoriál, může si napsat, co chce. Dělám to tady. Tak. 5. A teď koupíme ještě jednoho. Dobrý. Ještě jeden. Kde jsou samý holiny? Kamu nezdrhej. Ještě ty jdeš se mnou. No, teď se tady spavnou kluci. Tak. Svoji věznici poznáte tak, že máte tam nad tou věznicí Your Prison. Jo. Takže nezapomeňte odebírat a ještě si tady ukážeme, jak postavit co chcou, sakra.
Kamo, kde je tuto? Kamo, tuto, kde seš? Kamo, tuto mi normálně zmizel. Já jsem bez něj úplně ztracený. Ale já viděl, že šel někde sem. Jo, tady je! Tuto? Jo. Si tady koupíme jednoho šéf kuchance, protože říkají, že mají malý obědy. Jo? Takže teď si udělám tu věznici. Tak, ty špíně. Teda co? Nejsem Dodo, jo? Nehejtujte mě, já to tak říkám ve škole. Jo, tak takhle to vlastně uděláme. A ještě, kurva, tak tady jsme to trošku pokakali. O to nevadí, jo. Tady si na tohle si vezmeme tady ten malej, tenhle. Tak a postavíme ho. Tak. Tady máme tohle. A ještě tady. Tak. Tady máme ten stromek, tak ho jednoduše vymažeme. Dostaneme ho na 2. Takže tady máme ty. Tady tyhle. To jsou nejhezčí. Ty se mi strašně líbí. Takže si je sem dáme. A tady si dáme ty 2 postele, jak jsem vám na začátku říkal. Tady máme toilet. Toilet. Ještě na druhou stranu, ale to musíme počkat na prachy. Yeah. A tady ještě na tu druhou stranu taky. Tak. A ještě si tady musíme dát umyvadlo. Umyvadlo pak dáte sem. Jo, jak tady je, tak je to vlastně. Umyvadlo dáte sem a sem. A pak ještě půjdete takhle nahoru tou šípečkou. Dáte zase floors a dáte tam tuhle střechu. Jo? Takže já to tady tu věznici dokončím a bude konec videa. Jo. Dáme si na penízky. A mi na to nebude. Co s tím koupíme ten záchod.
Teda co, jaký záchod zas? A nevadí, když budete v mínusu, to ono vám to vyčte ty prachy. Ale i když tam nebudete mít tu střechu, to nevadí. Ale můžete si ho i tam dát. A jestli chcete, já vám to rád ukážu. Vidíte, teď jsme v mínusu. Ale to vůbec nevadí. A vidíte ty díry? Tak tady, tak oni se snaží utíct, takže to musíme mazat. Come on, proč se to tak blbě otáčí? Tak tady vyčistíme, že to budeme čekat asi těch 5 sekund, nebo kolik to je. A taky tady na tom páci, tak ono vás to zpomaluje, jo? Takže můžete cvičit. Jako toho bude za chvilku můj největší pokrok. No, vidíte tam toho Borečka? Tak to je můj asistent. On mi zdrhá. Tak, ještě si tady postavíme tu floor. Máme na to. Boom. A tohle je konec videa. Čau, čau a nezapomeňte mi dát like, odběr a koment, na co chcete dát další tutoriál.